mladý, ale i přece jenom zkušený Ruda Kouřil. Další Ústí 10. Víte, že Ruda Kouřil je snad jediným spolujezdcem, který se poslední...
Thank you.
Bacháte zero hokej, musíte fandit. To ještě neslony. Neslony ještě. Místě, ale druzí ve své třídě dojíždí nejmladší jezdec ve startovním poli letošní 42. Baron Czernelli Zlín. Krásný výsledek pro raného Dohnala. A samozřejmě Rudu Kouřila, druhé místo ve třídě 10.